vyučil jsem se elektrikářem, pak jsem si udělal vysokou školu v oblasti elektro. Myslím si, že jsem tvrdohlavý, jsem snílek a jsem lenoch. A jsem optimista. Já bych asi vynechal přednášku o historii. Jo? Jako hodina dějepisu by mohla být dlouhá a pochybuju, že by vám něco podstatného přinesla. Protože mezi náma prostě začínal jsem podnikat někde před 25 lety a myslím si, že pořád s něčím začínám. Pořád zkoušíme nějaký nový nápady, ať tím, že svoje vlastní, anebo někde, že vstupujeme do malých začínajících firmiček a jako kdybychom se pustili do té historie, tak se bojím, že bych dopadl jak ten bájnej slovenský partizán, který, když pak těm studentům měl vyprávět, jak to bylo za toho povstání v té hoře, tak si nebyl jistý, jestli dostal kulkou mezi lopatky, anebo jestli to bylo obráceně. A takže toho bych se zdržel. Já jako možná po těch, protože já jsem měl možnost sledovat ty vaše výrazy ve tváři, když tady pan Kubalik se ptal na ty terminus technicus, prostě já vám řeknu, že polovinu z nich neznám, nikdy jsem je nepotřeboval a přesto jsme byli úspěšní. Jo, takže prostě necítíte se retardovaný, pokud nevíte, co je akcelerátor, pokud nevíte, co je tamto a ono. Jo. Já si myslím, že pro podnikání je potřeba několik základních věcí. První věc je ten dobrý nápad, to v každém případě. Druhá věc je ale otázka ten nápad nějakým způsobem zahmotnit, protože to jako od toho smění k té realitě mě mnohdy bývá trnitá cesta, leckdy nebo málo kdy zvládnete sami. To znamená, druhá věc jsou velmi důležité ingredience a to jsou lidi. Třetí věc je zarputilost, prostě se toho držet. Já teda si troufám některé věci oponovat. Já třeba už nesnáším slovíčko startup, já se mu vyhejbám, protože z toho se stal módní hit, prostě každý sní o tom, jak udělá startup, ten bude akcelerovat, pak z toho udělá exit a pak si bude zbytek života užívat. Kdo z vás sní o exitu z firmy, kterou stvoří? Kdo z vás má vysněný, že udělá brzo exit? Jsem rád, protože jako, víte, já v takovém případě, když někdo uvažuje o tom, jak prostě něco nastartuje a pak jako to někomu prodá, pak udělá ten exit a bude v balíku, tak první otázka moje, a co budeš s tím balíkem dělat? Jo, jako banky zavádějí záporné úroky a jako mám pochybnosti o tom, nebo ne pochybnosti, já už ve svém věku mám jistotu, že balík penězí není štěstí. Jo. Jako já znám tolik lidí, kteří jsou nešťastní kvůli tomu, že nemají peníze, a naopak znám tolik lidí, kteří mají peníze a jsou stejně nešťastní, že jako tam to není. Takže když ne startup, tak co vlastně? Já bych řekl podnikání, normální český slovo, anebo možná ještě lepší plnění snu. Jako prostě splnit si sen, vytvořit nějaký to svoje dítě. A proto já říkám, že prostě prodat firmu, to je jak prodat svý vlastní dítě. Jo? Jako já chápu, že jsou chvíle, kdy se o tom dá uvažovat a může to mít, ale prostě když už, tak bych chtěl vidět, že to někdo bude rozvíjet dál a pořád bych se měl jako tendence se o to nějakým způsobem starat. Jestliže říkám podnikání, tak co já vlastně, jak já vnímám podnikání? Ještě prosím vás předesílám, to, co tady budu říkat, něco budou možná moje myšlenky, něco budou věci, které jsem si osvojil za své myšlenky, protože jsem je někde slyšel nebo jsem je četl. Dneska už to nerozlišuju. Jako, takže na nic si nedělám žádný copyright, protože sám si nejsem jistý, jestli ho vůbec mám. Co se týká toho podnikání, tak já si myslím, že hlavní fígl v podnikání je zjistit u sebe nějakou schopnost nebo vlastnost, která dokáže být užitečná jiném. A to až do takové míry, že jsou ochotní za ní zaplatit. A to nechci mluvit o nějakých takových službách, které tady jsou v nepaměti, že s tím děláním ty radosti, ale to ne, jo. A úplně ideální je, když ještě ten proces, kdy pro někomu něco nabídnete, on je ochotný za to zaplatit, tak je úplně perfektní, když je ochoten říct, že byl spokojen v ostatním, že se mu to prostě natolik líbilo, že ty ostatní chtějí taky. Jo, protože to se dostáváme k marketingu a propagaci a tak dále. Tohle to je úplně ideální základ k tomu, aby to mohlo fungovat. No a dokonalé je to, když vám to potom ještě tohle všechno dělá radost. Jo, takže prostě takhle to navrstvit na sebe a je to perfektní. A je úplně jedno, jestli píšete někde nějakou aplikaci, jestli tvoříte nějakou webovou stránku, anebo děláte výborný borůvkový koláč. Jo, prostě to spektrum je ohromně široký a já jsem přednedávnem vystupoval na nějakém fóru
v Bratislavě, kde prezident Kiska říkal from iron to silicon, a zrovna ještě ten den v rádiu hlásili, že zrovna já nevím kolikátý výročí vynálezu podprsenky, jo. A já jsem si říkal, hromé, jako oni všichni se ženou, prostě za tím silikonem, za tím nehmotným, každý si představuje, jak bude někde prostě v tichoučku bušit jenom do klávesnice, ale jako svět toho potřebuje mnohem víc, jako prostě nekoukejme se takhle jenom úzce na to, protože jako těch možností, kde se nechá uspět, je ohromná škála, prostě nebuďme zabedněný jak v tom Silicon Valley. Já jsem tam nějakou dobu byl, já jsem to tam viděl, jestli si myslíte, že to tam je nějaký zázrak, není. Ty lofty, které oni tam jsou, to když půjdete tadyhle do bývalé garáži ČSAD, tak získáte asi tak něco podobného. Jo? Jako prostě potom to není. Musíte mít dobrý nápad a musíte ho dokázat v určitou chvíli zhmotnit na peníze, které potřebujete na to, aby to fungovalo. Jestli mám říct svůj názor, jak to funguje s nějakou podporou podnikání, tak v té první etapě se vyhněte tomu, abyste přijali nějakou vnější finanční pomoc. To je cesta do pekel. Mně osobně v podnikání nejvíc pomohlo, když jsme se zadlužili po oši, moje rodiče, moje tchýně zastavili baráky na úvěr, protože věřili tomu, že prostě to, co jsme nastartovali, bude fungovat. My jsme samozřejmě zkrachovali a já jsem se asi 40 dnů nevyspal, protože když jsem usnul, okamžitě šrotovalo v hlavě, jak budu mámě notabene tchýni vysvětlovat, že jsem přišel o peníze. A věřte tomu, že to byla motivace, kterou vám žádná jiná škola nedá. To prostě, tak jak říkají ty umělci, že utracená záloha a zmeškaný termín je nejlepší inspirace, tak jako na tom něco bohužel je. Jestliže ale dokážete udělat nějaký proces, který už začne fungovat, jako když my jsme prostě se konečně vrhli na ty alarmy, po té, co jsme zkoušeli všechno možné, tak najednou zjistíte, že ono se vám to rozjíždí, a jste si jistý, že kdybyste do toho dali víc, tak to bude fungovat. Už vám funguje ten motor. Už jste vytvořili, jak já tomu říkám, elektrárnu, která dodává do sítě víc, než sama spotřebuje. Protože ono udělat biznis, který spotřebovává peníze a na výstupu nemá nic, to dokáže každý. Podívejte kolem sebe, prostě tamhle někdo, v Jablonci jsem viděl, jak někdo buduje podlahový studio, překrásný krám, kde dělá vzorkovnu prostě všelijakých možných. Jsem říkal, to jsem zvědavý, jak dlouho to tady bude jakoby fungovat. No relativně dlouho to stavěli, pak to slavnostně otevřeli, fungovalo to nebo otevřený to bylo několik týdnů a pak to pomalu a dneska se tam na to práší. Jo? Ono totiž v řadě těch pouček, který se dočtete na všech možných fórech a na všech možných kurzech, píšou o tom, jak si máte vytvořit perfektní business plán a prostě na tom si to zkontrolovat. To je strašně krásný. Business plán můžete udělat a velmi dobře tam odhadnete nákladovou stránku. Ale výnosová, to je spekulace. Tam prostě si, pokud ty svý myšlence věříte, tak si tam nalžete takový obraty, aby vám to vyšlo. Jo? Jestli chcete vydojit nějaký fondy z Evropské unie nebo jiných institucí a prostě jde vám jenom o to, abyste k nějakém penězu rychle přišli, tak prostě leštěte ty svý tabulky, najděte si ty a prostě taky to jde takhle. Musíte ale včas si pohlídat, že pak někdo po vás nebude chtít ty peníze zpátky a druhá věc je přepnout na něco jiného. Nejlépe v jiném programu a tak dále. Já jsem velkým odpůrcem složitého penězovodu, protože já vidím, kolik peněz my odvádíme do toho státu, ten stát to dá do té Evropské unie a prostě ta tisícovka, která se do toho vloží, tak na konci někde vypadne stovka. Ale to jsem v jiném povídání. Jo. Já rozhodně vítám to, že tady vznikají instituce, které se vám tady prezentují. Ale zase to neberte jako alfu a omegu, že prostě ty vás nasměrujou, ty vám řeknou, ty vám můžou pomoct a měli by vám pomoct až v tu chvíli, kdy už máte něco, co opravdu funguje, čemu sami věříte. Teď se dostávám k tomu, co vlastně nabízet. Víte, já tomu říkám produkt, ať už je to služba nebo na něco co si můžete něco šáhnout. Relativně jednodušší je to s tím hmatatelným produktem. Jako my jsme vyrostli jako firma, která začala dělat věci, hardware prostě, a já po té, co jsem měl možnost prodávat ty služby a další věci, tak jsem zjistil, že je to víceméně jednodušší. Jo? Prostě kvalita služeb strašně rychle eroduje.
jako když si lidi zvyknou, že služba má nějakou kvalitu, tak prostě za chvíli toho remcaj. Vemte si, prostě začnete chodit do restaurace, která se vám dá super, a když tam jdete po 6, tak už vám to až tak super nepřijde, jo. Zatímco když máte ten produkt, který dělá to, co má, tak prostě jako moje osobní zkušenost je takováhle. Když už jsme u toho produktu, jestliže takovýhle produkt a tím i tu službu prostě nějakým způsobem plánujete a chcete ji prodávat, tak zvažte, jestli byste si ji sami koupili, nebo jestli by si ji koupila vaše máma. Jestli byste prostě za to byli ochotní ty peníze dát a měli pocit, že je dáváte dobře. A na tuhle otázku, když si dokážete odpovědět, tak do toho jděte. Jestliže prostě sami tomu nevěříte, tak nemůžete být úspěšný. Jedna věc je ten produkt. Já říkám, že produkt je 40% úspěchu, když už ho máte a prostě tady říkám, nekoupili byste, je to úžasný prostě, ale vy k tomu musíte mít tu story. Vy k tomu musíte mít ten příběh, který když někomu řeknete, tak řekne, to je ono. A prostě je ochoten to koupit a nebo o tom říct i těm dalším. Jo. Ta pohádka k tomu je ještě mnohem důležitější než ten vlastní produkt. Já jsem si jednou užil ohromnou euforii. Víte co? Alarmy jsme začali dělat z nouze, protože všechno ostatní, co jsme zkoušeli předtím, ztroskotalo. A pak najednou přišla malá privatizace a velká amnestie. To by jenom blbec nepochopil, že prostě v alarmech může být obchodní potenciál. Má to svý těžkosti. Prosím vás, přihlaste se ten, kdo by si pro radost koupil alarm. To by jenom blbec, protože ostatní lidi nebyli hajzlové, tak takovou věc nepotřebuju. To znamená, už od počátku k tomu mám odpor. Takže stvořit ten produkt bylo hrozně jednoduché, ale prodat ho na trhu bylo strašně těžký, protože to by bylo na dlouhé povídání a to by jsme byli v té historii. Takže potom jsme se snažili dělat spoustu produktů, které by byly na ty lajkové straně, že prostě ty lidi to kupují pro radost. Ono totiž, jak jsem říkal, ty ingredience do toho biznesu, prostě nápad, šikovný lidi, vytrvalost, ve správnou chvíli, peníze, to je všechno perfektní. Ale je tam ještě jedna hrozně důležitá ingredience. Kdo z vás ví, která? Štěstí. Jasně, štěstí. Helejte, kratičkej příběh. Prostě vymýšleli jsme alarm, do kterého jsme používali zlatou cihličku, čím jsme ho prodražovali dvojnásobek proti konkurenci, a to byl GSM modem, který komunikoval do mobilní sítě. Všichni říkali, co se zbláznili, proč by to tam mělo být. A my jsme jako snažili se hledat důvody, proč by to tam mělo být. A snažili jsme se komunikovat s operátorama. Já to zkrátím. Jako vedlejší produkt nám vzniklo na stole něco, co vypadalo jako taková středně velká stodola. A byl to stolní mobilní telefon, který měl QWERTY klávesnici, veliký displej. A říkali jsme si, všichni dělají ty mobily malý, proč by nemohl někdo dělat velký? A tak jsme udělali 15 prototypů a jeli jsme vystavovat do Hongkongu ty alarmy a tam jsme v rohu toho našeho stánku posadili ten velký mobil. A teď tam chodili ty lidi z celého světa. Prosím vás, chcete-li něco prodat, chcete-li s něčím prorazit do světa, nečekejte, že proto někdo přijde do Liberce. Jo? Jako to si myslím, že tam je ta síla těch institucí, které vám můžou pomoct do těch správných míst. A teď v tom Hongkongu chodili ty lidi z celého světa a většina z nich nám říkala, jako, odkud víš, že jste, tam nevíte, že mobil má být malej. A pak byli některý, kteří říkali, ano, to je super nápad, do kanceláře bych si to pořídil. A my pořád měníme ty biznesy a furt musíme přetahovat ty linky, to by bylo prima do naší firmy. A já bych to koupil babičce. A takže jako malinko nám na ten uhlík foukali a tak jsme si říkali, možná to nebude úplně blbej nápad. A pak vám tam přišel takový ošuntělej pán, který ho hlavně zajímali lipa, propisovačky a co by si mohl odníst. A tak jako ze slušnosti se ptal, co tam máme, my mu ukazovali, co jsme tam měli, on tak jako, až jsme mu ukázali ten velký mobil. To je sranda, to myslíte vážně? No, jak jsme mu to přepovídali, říkám, mohl bych si to vyfotit a vytáhl takový odlučený foťáček. My jsme ho tam vnímali jako otrapu, prostě my jsme říkali, už radši běž, stíníš tady těm jiným potenciálním důležitějším. A on pak říkal, no víte, já tady pracuju pro CNN a jako nemohli bychom o tom natočit reportáž. A říkal, vlastně CNN, klidně natočil reportáž. Co jsme obrali jak. No on odešel. No a přišel druhý den, přišel s celým štábem, natočili o tom takovou žertovnou reportáž, kterou potom někde asi za 14 dnů vysílali.
měli týden největších věcí, ale to byly takové jakoby srandy, jo. A každou celou hodinu prostě to točili, takový krátký shot, jak s tím jezdil v metru, prostě se mu to bimbalo na krku. Ale to mělo dva efekty. První byl ten, že po dobu 3 dnů návštěvnost naší webové stránky překonala na nejnavštěvovanější pornoservery. To se nikomu v České republice nepovedlo po tomhletom. A druhá věc byla, že jsme do 14 dnů dostali první objednávku na 200 000 kusů. My měli 15 prototypů na koleně vyrobených, měli jsme na to 60 dnů a před dveřma byly Vánoce a čínský nový rok. Takže nepřejte si vidět, jak toto vítězství, co to na druhé straně znamenalo. Ale to je na tom podnikání to krásný, to je to nádherný, že prostě najednou, to je takovej ten neustálej strach. Jo, kdy prostě čekáte, že to dítě zakopne a udělá si bebičko a pak, když už má ten řidičák, že se někde vyfláká s tím autem, anebo že si najde nějakou, která na něj bude zlá, jo. Prostě s tím podnikáním je to úplně stejný. Tam si myslím, že to chce opravdu pustit úzdu fantazii a nesázet příliš, nečekejte, že vám někdo dá recept. Všichni se shodneme, kdo v podnikání jako něco udělali, na těch ingrediencích, ty nápady, ty lidi, ty peníze a tak dále, ale není to jak s vařením gulášem, že by vám řekli nakrájejte takhle. A jestliže někdo vám bude prostě říkat, že nějaký recept má, tak pozor. To většinou prostě, když vám někdo klade tu cestičku někam, tak jak říkají Američani, there are no free lunches. Jo, jako to nikdo nedělá z boží lásky. Pardon. A to je asi tak všechno, co jsem vám chtěl říct. Já jsem teda našel ještě, když už o receptech, já jsem našel a mám jeden recept, já to mám asi od narození. Já vám řeknu recept, jak prožít šťastný život. Jo? To je strašně prima. Mažte všechny nepříjemnosti, které se vám staly ten den a ukládejte si jenom to hezky. A pak, když se za pár let ohlídnete, tak vidíte, že žijete krásný život. A nebudete si prostě trápit svoji mysl tím, že ten řekl tomu tamto a byl na vás vošklivý. Prostě já jsem nic takového v historii nezažil. Takže tím bych asi vyčerpal svých 10 minut. Tak moc krát děkujeme, pane Dětku. Ještě předtím, než vás propustíme, poslední otázku na vás. Když se takhle podíváte zpátky, změnil byste něco v tom, co jste udělal? O tom vůbec nebudu uvažovat, protože vím, že to je nesmysl, co se ptáte. To nejde. Dobře. Děkuju.